Já s dovolením logicky začnu u vás, paní poslankyně Pokorná Jermanová. Je tady nová totalita, jak říká Andrej Babiš. On to zopakoval několikrát a vlastně to opakuje už od prezidentské volby. No, já bych neřekla nová, ale jiná. Protože když si shrnete, jak to vypadá na naší politické scéně, tak o tom mluví vlastně samo za sebe. Vezměte si, že pětikoalice má většinu v poslanecké sněmovně. Jak v dolní tak komoře, rozhodli voliči. Tak v horní komoře. Mají spřízněného prezidenta. Znovu rozhodli voliči. Mají ústavní soud, takže v tuto chvíli z tohohle pohledu vlastně opozice tahá za kratší provaz. Jak mají ústavní soud? Pojďte to prosím vysvětlit. No tak nezlobte se na mě, tak před posledními parlamentními volbami byl schválen změna volebního řádu tak, nebo volebního zákona tak, aby mohlo vzniknout uskupení, které vzniklo. Takže pro nás je to jiná totalita a já to doplním ještě dalšími podklady. My jsme nechtěli cenzurovat, co je informace, dezinformace. Neměli jsme při vládě vrchního cenzura pana Klímu a tak můžu pokračovat dál a dál. Kdyby o slovo totalita, paní poslankyně, je tady totalita, když vezmete, že jsou tady lidé, kteří opravdu totalitu zažili, byli perzekováni totalitním režimem, možná jsou na to citliví. Já tomu rozumím, že jsou na to citliví, ale my jsme zase citliví na demokratické principy a ty v tuhle chvíli jsou velmi porušováni a dostáváme se do fáze, kdy lidé za svůj názor jsou trestáni, ať je jakýkoliv, anebo že jsou ve fázi, že se bojí svůj názor říct. A to si myslím, že určitě prvky totality má. Já bych neřekla, že je nová totalita, řekla bych, že se projevují prvky jiné totality. A za mě, já jsem svůj názor řekla na plénu poslanecké sněmovny v pátek a stojím si za tím a je pro mě nepřijatelné, že v takovéto atmosféře reprezentant vedení sněmovny ještě přilévá olej do ohně místo, aby tu situaci se snažil sklidnit. To je pro mě prostě nepřijatelné. Teď mluvíte o panu Bartoškovi, ano, který se potom vyjádřil, který vystupoval na tom plénu, dohadoval se tam s Andrejem Babišem na mikrofon a pak řekl, že Andrej Babiš je bezpečnostním rizikem. Já si myslím, že to je prohlášení, které je za hranou všeho možného a je prostě nepřijatelné. Tak, a ještě... Děkuju, já dám prostor k opozici a dostanu se ještě k vám, ke koalici, promiňte, pane poslanče Hasi, když jste to poslouchal ve sněmovně, my jsme tady divákům pouštěli úryvky, teď co říká paní poslankyně Pokorná Jermanová? Slova o nové totalitě a o bezpečnostním riziku naopak, že Andrej Babiš. Já teda na slova paní kolegyně s veškerou úctou, jestli slovem jiná totalita, abych použil její dnešní slova, její teď čerstvá několik vteřin stará slova, označuje výsledek různých demokratických voleb v této zemi, parlamentních, senátních, prezidentských, tak to asi žijeme v opravdu jiné realitě. Za druhé, já jsem nikdy nepoužil slova o tom sám o sobě, zda předseda největší opoziční a současně největší politické strany naší zemi je nebo není bezpečnostním rizikem. Ale myslím si, že nejlepším důkazem o tom, že demokracie v této zemi včetně poslanecké sněmovny funguje. A bohužel nejlepší ukázkou toho jsou ta pro mě úplně nepřijatelná slova, ale to je odpovědnost pana předsedy Babiše, případně členů hnutí ANO. Já nebudu silnější vyjádřeních ta nepřijatelná slova, která vy jste konec konců před chvilkou promítla. Nikdo panu Babišovi nezakazoval je pronést. Je to jeho vlastní měřítko, jeho vlastní osoby. A myslím si, že to je bohužel ten nejlepší důkaz toho, že demokracie, možnost opozice vyjádřit se k čemukoliv a bohužel jakoukoliv formou, tak je naprosto zachována. Jakou krátká reakce paní poslankyně, potom paní Maříková a samozřejmě pan Michálek. V žádném případě já nespochybňuji výsledky voleb. A pokud byste je nespochybňovali vy, tak víte, že hnutí ANO jako samostatná strana vyhrála ty volby. Vy jste se museli pospojovat, abyste si tu svoji moc uzurpovali a 108 získali ve sněmovně. Já tomu rozumím. Udělali jste to, jak jste to udělali, ale lidé nejsou hloupí, oni to vnímají. Oni to vnímají velmi intenzivně, já myslím, že se to ukáže v dalších volbách. A co se týče jenom slova uzurpovali, vládní koalice avizovala, byly dvě vládní koalice, chtěli spoluvládnout, mají ve sněmovně většinu. Výborně, tak se pojďme popovídat o tom, proč ve sněmovně nemají teda dva kluby, proč jich je tam pět. Proč? Protože to je účelově spojené, ale to je debata, kterou jsme tady vedli a já tím nechci zatěžovat dnešní debatu, protože to není tématem. Děkuji a často se to tady objevuje. Ale já jsem to potřebovala říct, protože nespochybňuji výsledky voleb a pokud byste je nespochybňovali, tak byste věděli, že hnutí ANO vyhrálo.
Tak, paní Maříková, SPD se držela zpátky v těchto hádkách. Nikdo tam nevystupoval, až potom druhý den jste se připojili k tomu, že jednání sněmovny skončilo asi o 3 hodiny dříve. Ukradl vám Andrej Babiš to jednání? To já se nemyslím, my jsme avizovali, že budeme konstruktivně vystupovat. Myslím si, že i během toho konsolidačního balíčku jsme se snažili být věcní a také jsme to splnili. Pardon. Navázala bych tady na kolegyni. Ono, já si myslím, že ten výraz jiná totalita je správný, protože pokud někomu nařizujete, a viděli jsme to i v průběhu jiných jednání před ještě letními prázdninami, co má říkat, jak dlouho to má říkat, tak to už nemá nic společného přece s demokracií. Já chápu, že se vám to nelíbí, ale vy jste to třeba nezažil, pan Michálek, ano, ale v minulém volebním období jste si taky říkali, jak dlouho a co chtěli. A nikdo vás za to nijak jako neperzekoval. Co se týká toho, že má pětikoalice Senát, sněmovnu i ústavní soud, no řekněme si na rovinu, vy jste se k tomu vítězství do poslanecké sněmovny prolhali. Vy jste dali řadu slibů, které jen co skončily volby, jste nesplnili. Slibovali jste, nebudeme zvyšovat daně, nebudeme zvyšovat daň z nemovitosti, nebudeme zvyšovat odchod do důchodu. Pamatuji si, že dokonce před rokem ministr kultury sliboval, že nebudete zvyšovat koncesionářské poplatky. A co máme tady teď? Vždyť vy prostě lžete od rána do večera. Jestli si myslíte, že ty voliči vám to jako nespočítají, že se nic nestane, že rok před volbama uděláte nějakých pár krásných kroků a zapomene se, že přece takhle to nejde. Chápu, že může dojít k nějakým změnám, ale vy jste lhali prostě v zásadních věcech. A váš premiér ani není schopen to prostě přiznat, on to pořád popírá. Tak, pánové, pojďte reagovat, pan Michále, potom pan Haas, protože pan premiér je z vaší strany, samozřejmě nechám vás reagovat. Tak mi samozřejmě bylo ousko, protože sedím v první lavici, takže jsem pana Babiše měl přímo před sebou a nezastírám, že jsem vzpomínal na historické věci typu Výmarská republika, jak byla zničena různými demagogy, protože demokracie samozřejmě... Tak daleko jste šel v těch úvahách. Tak já myslím, že kdo to viděl, tak ne naštěstí, řekněme, myšlenkami nebo ideologií, ale tím způsobem prezentace, takové ty exaltované projevy ve snaze vybudit nějaké masové šílenství, to si myslím, že asi viděl každý, kdo viděl to vystoupení, že to přesáhlo nějakou rozumnou míru, která do sněmovny nepatří. A já si myslím, že bychom měli jasně pojmenovat, co se tady děje, protože to je nějaký širší příběh, v rámci kterého my stejně jako ostatní země trpíme tím, že se sem vyváží to, co se vyrobilo ve Spojených státech v 90. letech. To je ten americký republikánský radikalismus, který se vytvořil v 90. letech, který následně převzali Orbánovci v Maďarsku, teď ho přebírají Slováci v rámci FICA. Je to takové to rozeštvávání skupin, extremistická retorika, dokonce popírání výsledků voleb, který jsme to vlastně viděli, že paní kolegyně doteďka prohlašuje, že oni vyhráli volby, co asi nevšimla si volební výsledku jako všichni ostatní a furt trvají na tom svém všechno, co není, nezvládají, nepřenesli se přes tu prohru ve volbách. To všechno jsou... Jakmile prohrajou volby, tak to jsou okamžitě podvody. Nerespektují ty základní demokratické principy, kde demokracie je o tom, že vládne většina, a demokracie rozhodně není o tom, že každý může do nekonečna mluvit. A k tomu, co říká paní Maříková, že jakým způsobem jedná sněmovna omezení práva na... Tomu jsem se teď chtěl dostat, protože v minulém volebním... Vyjádření se omezování toho času. V minulém volebním období můj nejdelší projev ve sněmovně byl 35 minut. Myslím si, že všechno, co bylo řečeno v jakýkoliv projevech, které zazněly od ANO SPD, je možné říct během 35 minut. A když se podíváme na... Není o tom ta demokracie, že může každý mluvit, jak dlouho chce. Právě, že není, protože když se podíváte na všechny parlamenty v Evropě, na světě, kde jsou demokratické země, Rakousko, Německo, dokonce to byla paní poslankyně Jermanová, která v minulém volebním období navrhovala, aby se všem stanovil omezený čas, aby každý klub měl svůj takzvaný kontingent, dobu vyhrazenou na řečení. A s tím já souhlasím, mně to přijde jako správný nápad, co navrhovala paní kolegyně. Tady se podíváme na všechny tyto státy, tak tam mají omezenou dobu řečení, aby taky dokázali rozhodovat. Protože kdo nerozhoduje, tak nemůže mít důvěru u občanů. A jediný stát, kde vím, že teda nemají omezenou dobu, co mě teď napadá, tak je Kuba, kde byl Fidel Castro, ten byl známý tím, že měl nekonečné projevy. On drží světový rekord, kde se a tak dále hodin.
Jsou samozřejmě nějaké výjimky, třeba v Americe mají takzvané filibustry, ale v Senátu, v jedné komoře parlamentu, jsou to opravdu výjimky, tam někdo řečnil 40 hodin, já si myslím, že toto by neměly být naše inspirativní zdroje. A ta většina má možnost, pokud si to prosadí, tak většina v demokracii má možnost nastavit takové podmínky, aby opozice měla férovou možnost se vyjádřit, a současně, aby to nevedlo k zablokování parlamentu, protože pak to končí tím, že nejsou schvalovány důležité zákony v oblasti důchodů, třeba co jsme teď měli, ty online důchody, jak byly zablokovány online žádosti, nebo potom ty léky, nebo všechny ty další věci, tam je asi 20 zákonů, na které nezbývá čas, když se to vyobstruuje. Já vám dám prostor vyjádření svého nesouhlasu s panem Michálkem k tomu, co říká k vám, pane poslanče Hásek. Můžete se vyjádřit k tomu, že paní Maříková říká, že jste se prolhali, že jste porušili volební sliby, i k tomu, co říkala o panu premiérovi, a pak položím otázku. Já možná se ještě teda pokusím to jednání vrátit na zem hrozně rychle. Tenhle ten blok jste, paní redaktorko, správně začala formou projednávání konsolidačního balíčku. Já jsem prvním bodem, který, když jste nakousla forma projednávání konsolidačního balíčku, jsem ten bod měl pozitivní v tom, že na to, že to je nosný politický bod tohoto volebního období, jak pro koalici, tak nepochybně i pro opozici z pohledu kritiky, tak z mého pohledu to, že byl projednáván ve druhém čtení mezi úterkem a čtvrtkem, bylo v zásadě pozitivní překvapení. Druhé pozitivum, které chci zcela vážně říct, 99% vystoupení, a v tom souhlasím s kolegyní Maříkou, byť máme úplně jiný pohled na svět, tak bylo velmi věcných. To, jaký byl jako nosnost, relevantnost těch bodů, kteří kolegové obhajovali, to je věc jiná, ale opravdu 99% vystoupení bylo velmi věcných a z mého pohledu na projednávání konsolidačního balíčku v intervalu úterý až čtvrtek nebylo s jednou jedinou věcí nic kritiky hodného. To říkám s plnou úctou k opozici. Ale pravdou je, že tato sněmovna, a teď to možná řeknu velmi lidsky, tato sněmovna je závislá, říkám to po dvou letech zkušeností, na tom, jak se vyspí nebo nevyspí předseda největší opoziční strany. To není, prosím vás, normální. To, že nejsou normální jeho slova, to musí vyhodnotit jeho voliči, musí to vyhodnotit jeho tým, jsou podle mě přes čáru za hranou, ale ta sněmovna je opravdu blokovaná tím, jak se vyspí nebo nevyspí, jestli dobře nebo špatně, pan předseda Babiš. Souhlasím s tím, že pak nastávají reakce koaličních poslanců poté, kdy proběhne podobný projev, jaký z něhož pouhé střípky, ukázky, ty nejhorší jste promítali, tak pak to samozřejmě vyvolá reakce na straně koalice a jednání se zbortí. Ale s plnou vážností tento třetí bod říkám. První dva body k průběhu konsolidačního balíčku byly z mé strany dnes pozitivní. Tak dámy, začnu vás, paní Pokorná Jermanová. Je to o tom, jak se vyspí pan Andrej Babiš, jakou má náladu, jak silné svého emoce? Samozřejmě, že to není o tom. A já bych se teda, jestli můžu zareagovat na pana kolegu Michálka, který mě dneska opravdu velmi baví. Vy jste tady řekl jednu věc. Férová možnost opozice. Ale férová možnost opozice nevzniká tím, že lámete jednací řád a děláte ho pravidelně na každé schůzi. Ukazuje to akorát to, že nejste schopni s námi mluvit, a je to tak od začátku. Nejste schopni mluvit s opozicí, nejste schopni najít společná témata, společná řešení. Vy nás k tomu ani nezvete, ani nás, ani SPD. A pak se divíte, že my se bráníme. A co se týče té formy toho, jak se projednával konsolidační balíček, souhlasit s kolegou Hásem. Pro nás je to celkově, ten balíček je opravdu velmi zásadní, protože my s ním zásadně nesouhlasíme. A přesto a jsme promiňte, velmi konstruktivně projednávali. To, co dělal Andrej Babiš, pan předseda mluvil 6 hodin a říká, že se k tomu potřebuje vyjádřit. Není to už obstrukce? Není to obstrukce, protože já jsem nebyla v minulé sněmovně, protože jsem byla hejtmankou, vzdala jsem se poslaneckého mandátu a byla jsem předtím ve sněmovně. A tam se obstruovalo EET měsíce a měsíce a četli se knihy a byl to pan Kalousek, který v tom vynikal. Byli v tom další kolegové, pan Stanjura, to umí také. Rovnou řeknu tu... Kalousek nepatří k naší koalici. rovnou řeknu ten argument, který vy potom často slyšíte, že tenkrát ale opozice obstruovala jednu věc, která je pro ně důležitá, vy de facto obstruujete úplně všechno. No tak se podíváme ještě hloubš do historie. Tam těch obstrukcí bylo při základních věcech poměrně hodně a přednostní právo je přednostní právo. A já jsem jednou jedinkrát v rámci toho, abychom mohli vládnout, přerušila nikoli vzala
přerušila přednostní právo pana současného premiéra, který se z toho mohl zbláznit, ale pak jsem mu to slovo vrátila. Ale vy jste udělali jinou věc, vy ty slova berete. A v tom je ten zásadní rozdíl. A ano, já jsem předložila novelu jednacího řádu, tenkrát byla ODS ve sněmovně, snažila jsem se to projednat napříč politickým spektrem, protože dodnes to vnímám jako velký handicap, že nejsme schopni se domluvit na jednacím řádu, který bude konstruktivní k obou stranám, to znamená k i vládnoucí koalici, k opozici. Nicméně nemůžete měnit jednací řád prostou většinou. Tam se musíte shodnout s opozicí, protože pak to vyvolává zlou krev a vy to moc dobře víte jako právník. Problém jednacího řádu je ten, že dnešní vláda může být příště opozice nebo naopak, ano, kdo neví, jak to bude pokračovat. Souhlasím. Paní Maříková, zazněly tady připomínky od pana předsedy Michálka, že sněmovna nestíhá nic projednat, že se prostě jenom obstruuje a zdržuje. Viděli jsme to i v pátek, jednání sněmovny mělo pokračovat do 14 hodin, skončilo ve 10:45 nebo ve 14:11 dokonce. Nestihli jste za ty 3 hodiny, se toho ještě dalo spoustu stihnout, nebo za 4? Víte, pane Michálku, obhajovat se s tím, že jste minulé volební období mluvil nejdéle 35 minut. No, vaši kolegové taky mluvili. Já si pamatuju, co ta vaše současná pětikoalice, když byla v opozici, co vyváděla. A nebudu teda tady zmiňovat, když nechcete pana Kalouska, který byl tehdy předsedou TOP 09 a dokonce v minulosti předčítal knihu. Nyní jste tam 4, poté, co vás stan vykostil z lítosti, jste dostali teda 2 ministerstva místo předsedkyni sněmovny. Ty dva ministři... mají 3 ministerstva. 3 ministerstva. Tak, pardon. Vaši dva ministři, pan Lipavský, ten spíš ničí naše diplomatické vztahy, než aby něco vyváděl. No a pak Bartoš místo, aby řešil bytovou politiku, tak chce řešit stylem, že nebudeme vlastnit byty, že to je řešení. Já si myslím, že místo kritiky byste měli v té poslanecké sněmovně ty vaši zástupci něco pořádně začít dělat, a ne, že jste tam neviditelný a jste rádi, že tam máte ty své šolichy, dostali jste k tomu politické náměstky a jediné, co, na co se zmůžete, je na kritiku. A když kritizujete tu formu toho jednání v poslanecké sněmovně, víte, každý má nějaký politický styl, ale já jsem si nevšimla, že i mimo poslaneckou sněmovnu by se opozice chovala tak jako Piráti. Nevšimla jsem si, že by opozice občurávala velvyslanectví nebo mlátila ženy. Prosím vás, politik, to je funkce 24 hodin denně. Takže než začnete někoho kritizovat, zameťte si vy Piráti před vlastním prahem, začněte se chovat, začněte pracovat tak, jak máte, když jste dostali za to vykoštění ty funkce, a pak můžete kritizovat. Tak než přejdu samozřejmě k obsahu balíčku, nechám vás reagovat, pane Michalku, ne, to opravdu, nemá smysl, na vás. Jako fakt tady funguje, že složková metoda, kdy SPD, kdykoliv se ocitne v úzkých, tak pan Okamura nebo jeho kolegové vytáhnou nějakou složku a za 13 let existence Pirátské strany si vytáhnou pár pikantérií, které dobře zní. Ale já k tomu obsahu, a já tady musím říct, že s paní Maříkou souhlasím, že bydlení a jeho nedostupnost je zásadní problém. Byla i za minulého období a já mám potěšující zprávu, že pan ministr a vicepremiér Bartoš připravuje zákon, který se týká dostupnosti bydlení, dostupnějšího bydlení, a já věřím, že právě v poslanecké sněmovně i kolegové z SPD, i kolegové z ANO tento návrh podpoří, protože ten se týká zejména těch nejzranitelnějších lidí, aby ti, kteří jsou v bytové nouzi, tak aby získali lepší přístup k bydlení díky tomu, že obce a tak dále dostanou nějaké nástroje, že se nebudou lidi bát pronajmout svoje byty, protože dostanou nějakou garanci a bude tam někdo, kdo se postará, že ty nájemníci se budou chovat řádně a nezničí ten. Děkuji.